Takže tady to je bezdrátový teploměr. Tohle je dvoukanálový přijímač a jednokanálový přijímač, oba s Atmega 8A. Tady je jeden kanál vysílač z Atiny 13A a vysílač druhý kanál, ten je ještě v kontaktním poli. Teď teda teploměry nic neukazují, protože vysílače nejsou zapnuté. Když připojím vysílač, tak už se chytnul jeden kanál. Už mi to ukazuje teplotu a svítí mi tady kontrolka u tohohle kanálu, že má signál. Tady ten jednokanálový přijímač je nastavený zrovna na tenhle kanál, takže taky ukazuje teplotu a signálka svítí, protože má signál. A teď můžu zapnout druhý kanál. A teď tam máme testovací signál, teda připojený. A ten takhle počítá. Od minima do maxima, to znamená od minus 40 až do plus 70 stupňů. Teď nám obě kontrolky ukazují, že je signál. Já zruším testovací signál teda. A teď už nám to měří. Kalibraci předvedu na tom vysílači, který už je sletovaný. Dám tam propojku. Tak se obnovovací frekvence zvýšila, tak se to neobnovuje každých 20 sekund, ale každé asi 2/3 sekundy, takže se to dá líp nakalibrovat. A teď trimerem to můžu nastavit. Takhle se to krásně dá kalibrovat. Buď podle nějaké známé teploty, podle nějakého teploměru, a nebo prostě změříte napětí na výstupu čidla, odečtete 500 mV, vydělíte 10 a máte teplotu ve stupních Celsia. Vysílač je v krabičce pro 4 tuškové baterie. 3 baterie tam jsou a v tom prostoru pro tu čtvrtou je obvod vysílače. Jednak destička z Atiny 13A a vysílací modul. Vysílač se dá kalibrovat buď podle nějakých teploměrů přesných nebo méně přesných, a nebo prostě podle výstupního napětí toho čidla, protože to už je přibližně předkalibrováno z výroby. Tlačítka umožňují zobrazit minimální naměřenou hodnotu, maximální naměřenou hodnotu a stiskem obou současně se hodnoty resetují.